A ty nejsi žulený? Ne. Ne? Já taky nejsem žulená, jen stejně mi hraješ. No, už moc ne. Já jsem nebyla ani předtím. Na, to jsme viděli. Teď si myslím, že jsem žulená, ne? A že mě to vyprovokuje. Můžeš mi říct, co tak uděláš? Nic. Můžeš mi říct, co tak uděláš teď? Ne, ty jsi debil, ne asi. Už co? Hej, divé. Já jsem pak celou chvíli učil. Ne, kde to dobíš? Ty jsi s rukama sami, jdeš, už jsou bombardiáci. Jsi dneska hlavní věc, nebo co? Ty tvoje, ty to šimra. Jde ven. Ne. Proč? Jde ven.